Dobrý den, milí diváci, vítám vás společně s Andreou u policejního zpravodajství. Dobrý den. Trestného činu podvoru se dopustil Josef Lacko. Josef Lacko je narozen 3. ledna 1977 trvale bytem Rotava, sídliště 662. Josef Lacko je hubené, 176 cm vysoké postavy, má hnědé oči a černé středně dlouhé vlasy. Náhledaného Josefa Lacka byl vydán příkaz dodání do výkonu trestu svobody, vydaný okresním soudem Sokolově pro trestní čin podvodu. Vladimír Miller je další osobou, na kterou se společně podíváme. Vladimír Miller se narodil 16. května 1969 a trvale je hlášen na adrese Karlovy Vary, ulice Moskevská 21. Vladimír Miller je asi 175 cm vysoké postavy, má hnědé oči a kratší hnědočerné husté vlasy. Na Vladimíra Millera vydal okresní soud Karlovy Vary příkaz k dodání do výkonu trestu odnětí svobody pro přečin zanedbání povinné výživy. Sokolovští policisté pátrají po Petru Klempárovi. Petr Klempár je narozen 15. května 1980. Trvale bytem Chodov, ulice 1. máje 630. Hledaný Petr Klempár je 175 až 180 cm vysoké střední postavy, má hnědé oči, hnědé rovné krátké vlasy a nosí knír nebo bratku. Na hledaného vydal krajský soud v Plzně příkaz pro trestní čin maření výkonu úředního rozhodnutí výtržnictví, ublížení na zdraví a trestní čin poškozování cizí věci. Nejen policisté, ale také rodina pátrá po dalším pohřešovaném Petru Jelínkovi. Petr Jelínek se narodil 11. ledna 1969 a je hlášen na adrese Chodov, ulice Hlavní 618. Petr Jelínek je asi 180 až 185 cm vysoké hubené postavy, má modré oči, blond vlasy a částečnou pleš z kouty. Na levém obočí má menší jizvu. Petr Jelínek byl naposledy viděn v roce 1994 v Karlových Varech. Kriminalistům se podařilo zjistit, že by se pohřešovaný mohl pohybovat v osobním vozidle značky Trabant 601 světle šedé barvy s registrační značkou KVE 2374. Chybští policisté žádají o pomoc při pátrání po pohřešovaném Milanu Nédlem. Milan Nédli je narozen 6. května 1975. Trvale bytem Cheb, ulice Května 1517-5. Mila Nedlí je střední postavy vysoké 186 cm, má oválný obličej, tmavé, rovnoměrně prošedivé krátké, rovné vlasy česané dozadu, hnědé, malé oči a brýle, které většinou nenosí. Pohřešovaný Mila Nedlí se může pohybovat v osobním vozidle Ford Escort hnědé barvy s registrační značkou 3U3 2128. Milí diváci, náš pořad policejní zpravodajství je u konce. Já vám děkuji za pozornost a společně se těším opět příští týden na viděnou. Naschledanou.